byla polovina dubna. Sezóna byla perfektně rozjetá a David vyrazil na výpravu, na kterou se velmi dlouho těšil. Těch plánů na letošní rok bylo opravdu hodně, ale právě tenhle výlet měl být naprosto výjimečný. Jeho cílem bylo obrovské a hluboké italské jezero Lago di Garda. Tam mnoho z vás určitě jezdí na krásnou dovolenou, ale jen málo kdo se zde pokoušel ulovit kapra. David Itálii opravdu miluje a má zde hned několik velmi dobrých přátel a právě i proto se na tuto výpravu tak těšil. OK, takže jsme na rakouských hranicích pod Alpama, oblíbená část tady té cesty. Počasí je takový všelijaký, chvilku prší, chvilku svítí slunce. Ukazujeme to 9 stupňů, v Itálii by mělo být teplej, no uvidíme. Už se strašně těším, mám malinko zpoždění, chtěl jsem tam být 2-3 hodiny, tak teď mi to ukazuje příjezd nějakých 16:50, takže si myslím, že dneska budu rád, když to tam všechno natáháme, nevím ani, jestli se tam dostaneme autem, pro jistotu jsem si vzal vozejk, takže možná budeme tahat vozejkem a to je tak akorát, to tam dneska prostě vyložit a jít si lehnout, protože toho budu mít plný brýle. Takže teď se tady trošku spravím na benzínce, dám si něco dobrýho, natankuju a pokračuju dál. Cesta skrze Alpy je naprosto úchvatná. Vzhledem k množství sněhu se dalo jen těžko představit, že za pár hodin by David měl sedět na prosluněném břehu jezera, ale s postupně snižující se nadmořskou výškou začal sníh pomalu ubývat a scenérie začala dostávat ty správné tvary. Tak už se blížím na místo, zbýváme nějakých 45 kiláků. Marko už tam je a říkal, že máme naprosto úžasný spot. Takže už se nemůžu fakt dočkat. Naštěstí můžeme autem dojet na místo, vybalit si věci a pak ho dát pryč, což mám taky radost, protože vezu strašně moc věcí a vůbec jsem se nedokázal představit, že ho tam budeme tahat někde vozejkem, nebo jako fakt se mi hodně ulevilo. Takže počasí jak na houpačce, prostě apríl jak má být, prší, svítí slunce, prší, sněží, ale má se to taky uklidnit, takže já myslím, že nás čeká krásný týden, přeju se, aby bylo hezky, protože na to místo, kam jdem, potřebujeme prostě, aby se tam voda ohřejvala, aby tam svítilo sluníčko, je to mělčí část jezera, kde by ty kapři mohly v tomhle období být, že to loterie, prostě Garda je obrovská a nikdo neví. Takže je to buď a nebo, stěhovat se nemůžem, tam je to takový komplikovaný, většina těch míst je soukromých, takže je to anebo trop, ale já se na to těším. Je to výzva, těším se na Marka. Ráda. Takže zatím. Ano, Marko, slyšeli jste správně. Davidovým parťákem na téhle výpravě nebude nikdo jiný, než nám všem velmi dobře známý italský kaprař Marco Pertalia z italského týmu Imperial Bikes. Nastal čas vybalit všechny věci. Tohle nemá asi nikdo z nás rád, ale pohodlí na delších výpravách je základ. Připravená byla aktuální novinka Mega Grill a jak tomu již bývá u Davida zvykem, brzy se objevil i zvířecí parťák. Konečně nastal čas vyrazit a trochu se porozhlédnout. Nejprve bylo nutné podívat se, jak to vypadá pod vodou a vybrat lovná místa. Jezero působilo opravdu velkolepě. Tohle je ta pravá výzva. Na dně to nějak extra zajímavé nebylo. Po prvním zlomu se pouze pomalu svažovalo a ve vzdálenosti 550 metrů od břehu byla hloubka okolo 5 metrů. Na výzkum s námi vyrazil i náš nový kamarád Pippo. A tak jsme tady nakonec opět byli tři. V noci se nám podařilo každému zavést alespoň jeden prut, ale ta pravá kaprařina začala až následující ráno po řádném odpočinku. Marco si vybral místo, které mělo po levé straně výrazný a dlouhý rákosový pás. Jeden prut pokládal přímo do rákosí do velmi mělké vody a fixoval ho na externí bojku s klipem a plovákem. Nechyběl samozřejmě ani Pippo, kterému Marco servíroval jednu dobrotu za druhou. K něčemu se ale pomalu schylovalo. A
A je to tady. První záběr na prut vyvezený do Rákosí. Při obhlídce na člunu zde Marko narazil na několik skupin menších kaprů a vypadá to, že jednomu z nich jeho nástraha zachutnala. Je tam! Měli jsme opravdu velkou radost. Náš první kapr z Lagodigarda. Nádherná a divoká ryba, která patrně nikdy nebyla na háčku. Přesně tohle jsme chtěli vidět. V tomto případě váha opravdu nehraje roli. Podívejte se na to úžasné stvoření. Kolik toho asi po tomto obrovském jezeře nacestoval, aby narazil na Markovu nástrahu a nakonec ji podlehl. Takový začátek nás skvěle naladil. Nějací kapři v naší oblasti tedy přece jen jsou. Což je určitě potěšující zpráva. Počasí bylo slunečné a poměrně klidné, s minimálním větrem. Voda zde byla ale stále velmi studená a ohřívala se jen velmi pomalu. Nasadili jsme naše osvědčené zbraně a nezbývalo než čekat. Vše tady pro nás bylo nové a neznámé. Nastal čas také se pořádně posilnit. Marko je majitelem restaurace a je výborný kuchař. Prohrabali jsme se našimi zásobami a během chvíle jsme vytvořili dokonalou česko-italskou specialitu, která nám přišla opravdu k chuti. Ta při nás ale v klidu nenechali. Další záběr na prut vyvezený v Rákosí. Tak co? Jaký bude tentokrát? Jednalo se opět o menšího kapra, ale to přece vůbec nevadí. Důležité bylo, že se něco děje. V podběráku jsme měli dalšího italského šupináče z tohoto majestátního jezera. Není to nádhera? Tak si plav, kamaráde. V návalu euforie z minulých dní by ani jednoho z nás nenapadlo, že se to vše pěkné a pohodové může nakonec pokazit. Zažívali jsme parádní chvíle na jezeře, o kterém se nám oběma snívalo. Vše šlo podle našich představ. Davidovi se v přilehlém kanále, kde viděl proplout velkého kapra, dokonce podařilo ulovit zlatou rybku. Tady máme takový ranní překvapení. Včera se mi podařilo ulovit tlouště z dalekého vývozu. A dneska ráno se ozval kanál, ale je to opravdu trošku překvapení. Kapr to není. Nicméně tohle asi po každý taky jen tak nechytíte. Takže já jsem na gardě chyt nádhernýho koi karase. Takže zatím teda takhle no. Tohle jsem fakt nečekal. A musím říct, že mě ta ryba potěšila. Je to takovej zvláštní úlovek z tohohle jezera, asi ne úplně typický. Jsme tady v tom kanále, že patrně je tam někdo vysypal, ale hezká ryba, která potěší, ale teď už si myslím, je čas dostat toho kapra. Pomalu se blížil večer. Pro Davida to byl bohužel poslední večer výpravy, kdy se mohl věnovat rybaření. Zlatá rybka nám tedy tentokrát štěstí nepřinesla. Do následujícího rána se probudil v obrovských bolestech, které neustaly ani po dvou dnech. Situace byla vážná. Díky velké Markově pomoci, kdy mu pomohl zbalit všechny věci, nakonec vyrazil zpět do České republiky. Cesta vedla rovnou do nemocnice. Zdravotní problémy byly poměrně zásadní a to je také důvod, proč nový díl pořadu Carp Time můžete sledovat až teď, kdy se David zotavuje po operaci. Každopádně tohle bude nový začátek. Pod těmito mraky se ukrývá řeka Róna. Z původní prudké bystřiny pramenící ve Švýcarsku, která napájí Ženevské jezero, se postupně stává evropský veletok. Celé 3/4 této řeky se nacházejí v horách a po africké řece Nil je druhým největším přítokem Středozemního moře. V
Róna je dnes cílem mnoha rybářů díky své skvělé rybí obsádce. Právě sem na přelomu dubna a května vyrazila parta rybářů, mezi kterými nechyběl Kubo Fabián a také známý český sumcař Roman Matula. Cílem tedy tentokrát nebudou pouze kapři, ale také obrovští sumci, které hlubiny Róny ukrývají. Pojďme se tedy vydat společně na břehy této úžasné řeky. Naše dobrodružství právě začíná. Zdravím všetkých priateľov a fanúšikov relácie Carp Time. Dnes sa nachádzame na gigantickej rieke Róne v južnej Francii. Zostáva na túto extrémnu výpravu som ja, Roman, Peter a sprievodca Ivoš. Keďže Ivoš je sprievodca na tejto rieke, veľmi nám pomohol, donesol nám povolenky a teraz akurát si ideme pozrieť miesta, na ktorých budeme chytať. Kocháme sa s neskutočne krásnou prírodou, hopujeme sa na vlnách, ktoré tu robia tie titaniky, ktoré plávajú okolo nás. A predtým, ako pôjdeme chytať, si pôjdeme do jedného z týchto hotelov vyhodiť z kopítka. Tak držte prsty a veríme, že si chytíme nejaké krásne úlovky. Jo. Cesta na místo nebyla úplně jednoduchá. Foukal silný vítr a tak vše trvalo o něco déle, než si naše hrdinové představovali. Všichni se ale nemohli vynadívat na úžasnou scenérii na březích řeky. Každý kus jakoby vyprávěl příběhy starých časů. Nakonec konečně dorazili na místo, pečlivě vybrané jejich průvodcem, a mohlo se začít. Výborně, jsme na místě. Miesto dvoch plánovaných hodín, to bolo viac ako 3 hodiny plavby v strašne silnom vetre, mistral, ako to volajú domáci. Máme všetky veci mokré, lehátka mokré, oblečenie mokré, všetko sušíme na posledných zbytkoch slnka, sú tu nejaké komáre, nejaká kusacia háveť. Ale miesto vyzerá super, sme spokojní, tento vietor má pretrvávať ďalšie 3 dni. My sme asi na jedinom úseku na tých 10 km, ktorý sme prešli bez vetry. Takže budeme tu ukrytí najbližšie 3 dni a uvidíme, čo nám toto miesto prinesie. Z ľavej strany mám veľmi zaujímavé miesto pre seba na kaprov a pravú stranu celú majú pre seba Hellcat Team. Tak ideme rýchlo postaviť veci, potrebujeme na to ešte minimálne 2 hodiny. Dneska budeme dlho všetko pripravovať, rozkladať do polnoci. Ale preto sme tu prišli a ideme bojovať. Yeah. Komárů zde bylo opravdu mnoho. Nemohli ale zabránit Romanovi, aby nachystal své sumcové pasti. První noc jsme zvolili kombinace jednoháčku, trojháčku s rosnicema. Je to proto, protože ve Francii se nesmí chytat v noci na živou ani mrtvou rybu v téhleté destinaci. Proč jsem to udělal takhle? Vzal jsem tam podvodní splávek, polkarbon a tyhle ty rousnice, protože je tady malá hloubka, nemám to tady zmapovaný, udělal jsem to tak na slepáka. Dnešní noc nic moc nečekám, ale v dalších nocích si to tady projedu trošku, zmapuju a změním strategii. Uvidím, musím to rychle vyvést, mám na to tak půl hodinky a počkám si. Musíme tady uklízet věci, je toho hodně, protože ten čas strašně běží, takže víc vám tomu neřeknu a musím letět. Roman je opravdový profík, který za sumci sjezdil již kus světa. Bylo úžasné sledovat jeho počínání a bylo jasné, že se sumci budou muset mít v následujících dnech řádně na pozoru. Co jsme říkali? A je tam. Roman právě zdolává prvního sumce výpravy. Nejedná se o úplné monstrum, ale na začátek je to parádní ryba, která jen potvrzuje Romanovy zkušenosti. Necháme se překvapit, co bude dál. Zdravím všechny. Jsem Roman Matula. V tomto příspěvku bych vás chtěl pozvat na třetí ročník workshopu Hellcat. Tento workshop se bude konat na rybníku Sumcák. Martin Mráz v letošním roce nám dal termín poslední týden v říjnu a máme celý rybník pro sebe. Na této akci budeme
opět mít nějaké přednášky. Jedna přednáška bude vertikál style, druhá vábnička a třetí se nechte překvapit. Všichni, co máte zájem o tuhletu akci, tahle akce se bude konat od pátku do neděle. Je třeba se přihlásit na mailové adrese, která zrovna teďka běží. My si vás zapíšeme a na tuto akci chceme maximálně 30 až 40 lidí. Tohle je opravdu max. Lidi, kteří se nepřihlásí a přijedou na tuto akci, bohužel pro vás nebude místo, takže je třeba se opravdu přihlásit. Pro vás na workshopu jsou připravené různé akce. To znamená, že si můžete vyzkoušet chytání na bellyboardu, vertikál chytání, vyvážení na podvodní montáže, na splávky a různé další techniky. Určitě tam pojedeme i přívlač. Určitě vás bude zajímat, kolik tady tato akce stojí. Tato akce nestojí vůbec nic. Takové akce děláme zdarma, děláme to pro fanoušky Hellcatu, pro fanoušky Sumceřiny, pro všechny fajn lidi, kteří mají zájem si něco dozvědět. My se vždycky taky dovíme něco na těchto akcích. Samozřejmě, že i s klientama nebo s kamarádama z workshopu jezdíme i na ryby, více se tam seznámíme, něco zagrilujeme, nějaké pruty nahodíme, bude to taková fajn pohodička. Určitě nepřijedu sám, přijede pár kluků z Hellcat týmu, takže vám budeme plně k dispozici, těšíme se na vás a v říjnu, ahoj. Tak to je určitě zajímavá pozvánka pro všechny, kteří mají rádi lov této dravé ryby. Normálně bych si šel se Sumcem zaplavat, ale dneska nemám na to čas. Stěhuju se na nové místo, kde snad budu mít víc záběrů. Trošku se sklidní to počasí. Vytáhneme další pěkné ryby, s kterými si půjdu určitě zaplavat. Tak tedy vyrážíme. Všichni byli napjatí, co přinese další místo a netrvalo to vůbec dlouho a Roman znovu zdolával. Tentokrát se jednalo o menšího sumíka. Ne vždycky ta ryba má 2 metry nebo 150 cm. Tenhle něco sumec nad metr potěší. Přišel větší hloubky ze 4,5 metrů, takže super. Pustíme ho, časem doroste a ahoj. Do hry se začal pomalu dostávat také Kuba. Druhé město tam dalo krásně k sumcov. Včera to byl úplně sumčí koncert. Konečně se ozvali aj kaprové pruty, bol to padák, ryba zabrala v prúde, nie je to kapor, ale je to krásná mrena. Nádherná, tučná mrena. Som rád, že sa ozval aj iný prúd ako sumcovi, nemusím pozerať len na tie fúzaté obrudy. Takže idem to tam rýchlo nahodiť a snáď sa ukáže aj nejaký kapor. Dneska je úplne iné počasie, prší to tu, prestal fúkať vietor, tak verím, že to pohne trochu aj s rybami a ukáže sa nejaký francúzsky kapor. Jo. No, tohle ale na kapří hlavu nevypadá. Romanovi podvodní montáže prostě šlapou. Chtěl jsem říct, že ty podvodní montáže jsou opravdu dobrý. Jsou těžké. Každá technika je těžká. Když se správně dělá, tak výsledky se dostaví. A když sumci chtějí, tak potom je to opravdu koncert. Kaprům se moc nechtělo a tak se zatím vše točilo především okolo sumců. Roman pečlivě vyhledával lovná místa a odměnou mu byl další parádní fousáč. Ahojte, priatelia. Nacházíme se na druhém místě. Záber od kapra stále nepřišel. Nevadí, to, čo som včera videl, vystupovali sme tých sumcov. Roman mi ukázal lov na podvodiak. Bolo to niečo neskutočné, bol to fakt sumčí koncert. Nachytali sme krásnych sumcov.
Dneska som mal pekný padák, myslel som, že to bude konečne kapor, ale bola to malá bojovná mrena. Takže nevadí, toto miesto je zaujímavé aj pre mňa, aj pre kaprára, pre slučiara obzvlášť. Vyčkáme tu určite ešte jednu noc, lebo pozrite sa na to, toto je úplná nádhera. Takže to a postupne sa začneme presúvať nižšie. Máme od miestnych aj od nášho sprievodcu Ivoša nejaké tipy na kaprov, kde by sa dali chytiť. Lenže je to strašne ďaleko a proste nevieme to dať naraz, takže sa budeme postupne splavovať a verím, že niekde tých kaprov vystihneme a fakt si ich zachytáme. Ale toto je krásna náplasť aj pre mňa ako kaprára. Počasí bylo jako na houpačce a opět se přihlásil také El Fabiano. Priatelia, stalo sa to, neskutočné sa stalo skutočným a ja mám tu pod sebou podložke prvého kapra z Róny. 48 hodín sme nevedeli urobiť záber od žiadnej ryby, proste na feeder. Skúšali sme chytiť na strážky, mne sa na kapra nedarilo, až dnes ráno prišla mrena a teraz to prišlo. Nádherná stavba, riečný kapor, jak svinia. Ale je to tu, prvý kapor, bomba. Sice na feeder na kostné červy, ale nevadí. Krásna zdolavačka na feeder. V tom prúde vody, strašne sme sa nasmiali. Takže tu je náš prvý kaprík z Róny. Fakt bomba, som nadšený z toho. Celý deň nám pršalo. Teraz vyšlo slniečko, začal fúkať vietor. Pípla mi kaprárka, to sa mi len zdá. Takže máme pred sebou ďalšiu noc, zajtra sa zrejme budeme z tohto miesta sťahovať. Sumec sa vôbec neozval, sem tam niečo hrklo do tej hrkávky, ale ináč nič. Takže poďme ďalej fidrovať, kapríka pustíme. Ďakujem, rieka Róna. A jedeme dál. Naložit a vyrážíme. Všichni byli natěšení, co nás čeká v naší nové destinaci. Cesta byla opět velmi dlouhá, ale již z vody vypadalo nové místo velmi zajímavě. Tohle by mohlo být konečně to pravé i pro Kubu. Tady to prostě smrdí kaprem. Ako sa vraví, do tretice všetko dobre. Sme na treťom mieste. Vyzerá to tu fakt super. Je tu prítok, v podstate záob, je tu chladnejšia voda, ale je plíčia. Po ceste sme videli dvoch kaprárov, čo je pre mňa určite dobré znamenie. Budú tu aj určite sumce, takže nebudem viacej kecať. Vyzerá to tu fakt super. Ideme vyložiť lode, všetko poskladať, pripraviť, povyvážať, nakrmiť to tam. A verím, že teraz príde ten francúzsky kapor, ktorého si prajem. Akce jde ale znovu náš pan sumcař. Roman má na prutě další rybu a tentokrát to vypadá hodně zajímavě. Tenhle sumec s délkou více než 210 cm se mu opravdu povedl. Jsme na třetím místě. My, sumcaři, jsme si zavezli naše pruty. Kubo ještě nestačil nahodit na kapra a my už máme tady tuhletu obludu. Je to ryba přes 20, je super, je těžká, je velká, takže čekáme teďka, až přijedou kapři a Kubo nějaké nachytá. Tohle je sice Kuba, ale v poněkud netradiční pozici. Ryba mu dává evidentně řádně zabrat. Tak tohle vypadá na opravdové monstrum. Neskutečná ryba. Viděli jste ukázku chytání na podvodní montáže v mírném proudu. Náš kameraman Kuba Fabián měl velké štěstí, že chytil stokovou rybu 2,47 cm. Je to taky hodně o štěstí, ale byli jsme připraveni, všechno jste viděli a už stačí jenom čekat. Nebuďte netrpěliví, buďte vstřícní těm rybám, buďte pohodoví na těch rybách a ono to přijde. Sumcařská mise se vydařila na výbornou.
Tahle příšera vážila téměř 108 kg. K úplné spokojenosti zbývalo ještě ulovit Kubova vytouženého kapra. Všichni cítili, že na tomto novém místě je šance opravdu veliká a nezbývalo, než zůstat trpělivý, tak jak říkal Roman. Buďte prostě v klidu a ono to přijde. A taky, že přišlo. Aj keď sme si mysleli, že všetkých kaprov v tomto úseku zožral ten 107-kilový sumec, nebolo to tak a včera podvečer pri západe slnka sa ozval môj ľavý prúd, šialená jazda, trhalo mi udicu z rúk. Išli sme na vodu za rybou, asi 50 až 100 metrov za bojkou nás čakal na hladine. Tento brutálny kapor, chudák asi nevedel, čo sa s ním deje, možno bol prvýkrát na háčiku, tak som ho rýchlo podobral a fakt bol v takom šoku, že ani nestihol bojovať, takže opäť som si nevychutnal boj tejto brutálnej riečnej ryby. A pozrite sa na ňo. Krásna ryba, ktorá presiahla hranicu 15 kg. Môj prvý kapor z Róny, ak nepočítam toho prvého na feeder. A musíte uznať, malé plutvičky, obrovská hlava, oči jak ping-pongové loptičky. Proste chvostisko, jak sa patrí. Nádherná ryba. Skvělé, Kubo. Zasloužený úlovek a teď mohou být konečně spokojení úplně všichni. Počasí se začalo znovu měnit a přidal se déšť a silný vítr. Pro lov kaprů jsou to určitě příznivé podmínky, tak třeba se ještě něco podaří. Kubovy montáže byly znovu na svých místech a ve vzduchu bylo znovu cítit napětí. Konec výpravy se pomalu blížil. Všetko krásne sa raz končí a máme tu najneobľúbenejšiu fázu výpravy a to je balenie. Našťastie nám vyšiel nádherný deň, slniečko svieti, pofukuje slabý vetrík, takže všetko nám pekne vyschne a my sa môžeme naplno venovať baleniu. Mám tu v podložke druhého kapra tejto rieky z tohto miesta. Je to zase úplne iná ryba, je to taký menší válec, je krásny malý válec. Úplne špecifické ryby, riečnej formy, krásne dlhé šupináče. Není ani tak obrovský, ale nič neviete predstaviť, jak ma potešil po tých všetkých útrapách, ktoré nastali deň predtým a počas toho dňa. Takže super. Další rónský tančík, jak říká Kuba. Takový malý válečník, který vypadá jako člen kapří rokové skupiny. Tak naša výprava je na konci. Keď jsme sem vyrazili, tak s malou dušičkou som mal taký sen, také prianie, nielen, že si chytiť nádherných kaprov, ale chytiť si aj nejakého krásneho kapra, riadkača, proste čistokrvného divokého kapra z Róny. Ono to vyzerá, ako by to bolo jednej legendy československej, že najkrajšia ryba príde na koniec, ale bolo to tak. A dnes ráno v rannej hmle proste píp, šialená jazda, Roman sa zobudil a hovorí, ty krávo, čo to je? Išiel som na vodu a v tej hmle proste neviem prečo, nemám šťastie, aby tie ryby bojovali, tak som ho rovno podobral. A to, čo mám tu teraz, je presne to, taký jeden zo splnených snov. Nádherný riadkač z Róny. A tohle je již opravdový konec téhle výpravy. Nastal čas vypravit se na dlouhou cestu zpět. Všichni jsme byli unavení, ale šťastní. Prožili jsme společně několik úžasných dní v divoké přírodě na březích řeky Róny, které se nesmazatelně zapíší do našich pamětí. Děkujeme ti, řeko. Montáž, kterou na této výprave používám, je úplně jednoduchá. Klasický odpadávací klip, na ktorý upevňujem odpadávací kameň o váhe aj viac ako 500 gramov, aby to v tom prúde udržalo. Návesová šnúrka Ultraskin Super Soft od firmy Gardner, 25 librová,
Navezec do dĺžky asi 60 cm, štvorka hák incizor, ktorý ma nikdy nesklamal, s klasickým rovnátkom od firmy Giant Fishing, plastické olovo a dve 24-metrové guličky. Tá spodná gulička je taká rýchlejšie rozpadávajúca sa vo vode a tá vrchná je proste držiak a drží to tam, takže tú rybu to láka. Mám z ňou odchytané niekoľko rybačiek práve na rieke, na veľkých jazerách, kde potrebujem chytať s odpadávacími kameňami. Viem, že sa na ňu vždycky môžem spoľahnúť. Na další, alespoň krátkou rybačku, si David musel počkat více než 2 měsíce od výpravy Lago di Garda. Společně s Kubou Fabiánem a Lukášem Grofem vyrazili na jezero Borek otestovat nějaké novinky. Vzhledem k obrovskému horku a nulové aktivitě nebylo kam spěchat, a tak jsme se nejprve věnovali přípravě atraktivního krmení a výrobě návazců. Premiérově jsme také mohli vyzkoušet fantastickou zavážecí lodičku od britské firmy UK Bespoke Bites Boats. Tato lodička patří k tomu nejlepšímu na trhu a je ručně vyráběna v Anglii. V dnešnom dieli by som vám chcel predstaviť montáž s názvom Horton Rig, ktorú som si trošku upravil pomocou tungstenového rovnátka. S touto montážou som odchytal všetky moje jarné výpravy, kde som chodil hlavne nahadzovať. Táto montáž je vhodná lovu na panačíka. Čisto samostatnú guľu na dno alebo čisto samostatnú popku som neskúšal s týmto, na to sú iné montáže, ale pri love na panačíka je táto montáž fakt geniálna. Tak si poďme ukázať, ako si jednoducho a rýchlo zhotovíte. Na zhotovenie budeme potrebovať šnúrku Super Soft Ultra Skin od firmy Garner, háčiky Continental Muga vo veľkosti 4, XL Kicker z tungstenové rovnátka, mikroobratlíky o veľkosti 20, Hook Swivel, Anti-Tangle tungstenové a Hot Beats Low Bore sú vlastne také tungstenové ťažítka. Zo šnúrky si stiahneme 20 cm poťahu, odstrihneme si zhruba tak 30 až 35 cm celého nálezca, podľa toho, koľko potrebujete, aby nám to kotulko v tom nezavádzalo. Vyťahneme si háčik Muga Continental veľkosti 4. Rovno si pripravíme mikroobratlík vo veľkosti 20. Na konci šnúrky, kde je stiahnutý poťah, si vytvoríme takú slučku, ktorú prestrčíme očkom háčika znútra von. Na tú slučku si nastrčíme mikroobratlík a tú slučku vlastne kompletne preťahneme cez váš háčik. Takže to vyzerá zhruba takto. Obratlík by sa mal nachádzať v úrovni protihrotu. Nasledne strašne veľa omotmi a bezuzlovým viazaním začneme omotávať. Zhruba tesne k obratlíku, ktorý sa nachádza v úrovni vášho protihrotu. Takže dostali sme sa do tejto úrovne. Troma omotmi sa vrátime naspäť. A šnúrku prestrčíme zvonku dovnútra. Prebytočný koniec stiahnutej šnúrky si odstrihneme. Taká hlavná časť montáže Horton Rig je hotová. Vyberieme si rovnátko XL Kickers tungstenové. Odstrihneme si z neho tak 0,5 cm, pretože je zbytočne dlhé tým, že je XL. A natiahneme si ho na montáž. Tým, že je dlhé, vám krásne zakrie šnúrku, ktorú ste namotávali na ramienko háčika a vznikne tak super montáž. Miesto ťažítka si stiahneme na šnúrku Hot Beds. Sú vlastne takisto tungstenové zarážky. Ja ich využívam miesto plastického olova, nie sú tak ťažké. Nie sú z olova, takže neškodia tomu prostrediu a úplne perfektne sa s nimi pracuje. No a nakoniec rýchlo anti-tangle, takisto tungstenové
Používam ich radšej ako klasické, pretože majú väčšiu váhu a pekne držia ten náväzec pri dne. Takže celá montáž leží nenapadne na dne a nad zemou balancuje váš panáčik. A takto vyzerá hotová montáž s názvom Horton Rig. Kubovy vychytávky po chvíli slavily úspěch. Překvapením pro nás ale byla ryba na konci. Jednalo se totiž o bolena. V skutku zajímavý úlovek na bojlís, ale i to se může stát. No, jeden krasavec hezčí než druhý. Prut se za chvíli rozjel i Davidovi. Podle způsobu boje ale bylo jasné, že se ani tentokrát nejedná o kapra, ale o krásně zbarveného cejna. David používal na obou prutech montáž Ronny Rig. Kdo jste ji ještě nevyzkoušel, neváhejte. Její sestrojení není nijak složité a chytá jak na stojákách, tak i na řekách. K celému tomuhle zázraku stačí jedna popka, kterou zde David prezentoval nad smrtící kombinací Stick Mixu a nakládaného partiklu od Munch Bites, který nemá konkurenci. Možnost zavést si nástrahu i návnadu pomocí lodičky bylo v tomto případě naprosto ideální a bylo jen otázkou času, kdy přijde další záběr. Doufejme, že bude konečně od kapra. Že by konec Davidova rybářského půstu? Daywood Scoot Rider je zpátky. Po dlouhý době na rybách. Takže jsem rád, že za tadyhle z toho pišišvora, ale krásně zbarvený. Fakt jak anglický kapr. Nádherný barvy. Opravdu nádherně zbarvený kapr. Na to, jaké je nesnesitelné vedro a bezvětří, se nám to docela rozjezdilo. Bylo jasné, že mnoho ryb se bude v tuto dobu pohybovat ve sloupci, ale blížila se změna počasí a tušili jsme, že by záběry měly začít přicházet se soumrakem. Produkty Munch Bites jsme vám představili již v posledním díle a po dalších měsících testování jsme jimi skutečně nadšeni. PVA s mixem partiklu, stick mixu a tekutých potrav je skutečnou zbraní, která mnohonásobně zvýší šanci na rychlý záběr. Tak máme dalšího kapra, zubnul jednu popku Pink Floyd na montáž Ronny Rig. Nad kubercem nástrah z Dead Reds partiklu smíchanýho s krylem a dal jsem tam maličko růžovýho Pink Floyd metoďáku. Tak to vypadá, že si to snad nezapomněl, kluku. A teď je čas na pořádný test. Máme tady nové pruty od Witchwoodu. Pojďme na ně. Zdravím příznivce pořadu Card Time. Dnes jsme si pro vás připravili takový menší zátěžový test. Rádi bychom vám představili novou řadu prutů od značky Witchwood. Jedná se konkrétně o model Extremis. A rádi bychom ho porovnali s modelem C201, což jsou pruty, které jsou osvědčené, oblíbené mezi rybáři a chytali jsme na ně a testovali jsme je v předchozím pořadu Card Time na casting show a házeli jsme s nima opravdu do daleký hody. Tak jako vzpomínal Lukáš, v rukách držím nový prut Extremis, konkrétně 12-fitový trojlibrový prut v korkovom prevedení. Je to pravoplatný nástupca 201, pretože sám som vlastnil tieto 201 donedávna. Myslel som si, že ich nikdy nevymením, ale prišli Extremisy, majú vynovený blank, moderný blank, majú trošku pružnejšiu akciu, preto sa mi zdá, že z tých prutov to lepšie švíha. 50-kové očka, 3 prevedenia prútov, 3 až 4 a 3,5 libry. Tak jak korková rukoveď, tak duplonová rukoveď. Proste sú tam minimálne zmeny a fakt je to taký pravoplatný nástupca. Preto si poďme teraz ukázať, aké sú zmeny, ako tieto pruty pracujú navzájom a nakoniec si dáme nejaký extrémny test. Takže v prvom kole si zavesíme na pruty kilové závažia a porovnáme si krivky týchto prútov.
Tak kilečko, jo? Úplná brnkačka. To nic není. S tím se dá přece i nahazovat. Dvojkilogramového zavaže máme za sebou. Pruty to úplně v pohodě zvládli. Majú v podstate úplne rovnakú krivku, rovnako pracujú. A prišlo mi to dosť ľahké, tak si skúsim s tým aspoň nejakých 20 metrov nahodiť. Ak to zvládne, tak to zvládne. Ak sa poláme, tak tu je šéf a on mi to vymení. Takže pohoda. Ideme na to. Extrémist. Konečne niekto dostal ten správny nápad. Tak šup tam s tým, panáčku. No a hop! Dobre, tak poďme pridať ešte ďalšiu záťaž a zavesíme tam 2 kg. Jak vidíte, veľký šéf se nestydí dělat ani tu nejhorší práci a chystá další testovací nálož. Tak jdeme na to. Pruty se prohýbají, ale drží, drží. Takže keďže Lukáš není najedený a prostě nezvládal už tu dvojkilovú záťaž udvihnúť, tak som mu ju odstrihol, pripol k svojmu prutu Extremis a ideme pokračovať úplným extrémom a tou štvorkilovou záťažou. Ja sa zatiaľ rozcvičím a poďme do toho. Tak, tohle už začíná být konečně zajímavé. Kubovi jsme na tento pokus chtěli dovést motorkářskou přilbu, ale jaksi jsme na ní zapomněli. Promiň, Kubo. Jak tohle dopadne? Kubík vypadá trochu vyděšeně. Pojď, Kubo, pojď! Je to tam a prud drží. Aha, bravo. Kubo, co říkáš na test těchhle z těch proutků? Bolo to šialenstvo, ako môžeš vidieť, stále mám husiu kožu. Neveril som, že to ten prud zvládne, ak som zdvihol prvé 2 kila, tak si hovorím, dobre, a už potom som začal kričať, som to oprel do seba a ten prud to úplne v pohode zvládol. Si myslím, že ešte keď som mu tam naložil niečo, tak to vydrží. Fakt, ten extrémist názov nedostal len tak. Čo ty na to hovoríš? Ja nemám moc slov, ako viedel som, že tie 200 jedničky sú ověřený. Vlastne sú to pruty, ktoré prodávame 5 let, všichni naši kamarádi známi. Je od nás maj, protože jsme je doporučili, víme, že ten prut má opravdu vlastnosti, že je předimenzovaný, má rezervu výkonnostní, ale přitom i to zdolávání ty ryby je příjemný, když se budeme bavit konkrétně o těch 3-librových. Takže věděl jsem, že ten nástupce bude dobrý, ale tohle mě hodně překvapilo. No, mě těž. Není to žádný, že by to byl druk, ale prostě krásně to bude pracovat. No. Teď jsem s tím už aj nějaké rybačky odchytal, pár menších ryb jsem na to vytáhl a úplně v pohodě z dolavačka. Ale toto, to je asi pohodlý, to je šialené. To bylo fakt šialené, ty vole, čo ten prut dokázal. Okay. Takže to je asi od nás pre dnešok týmto prutom všetko a vidíme sa niekedy na budúce. Arrivederci. Další test bude casting show pořádná. Tak, a tam si predvedieme, ako ďaleko tieto pruty dohodia. Mějte se fajn, čau. Čus. Ale ještě nekončíme. Tohle setkání na Borku se nám vydařilo. Užili jsme si legraci, pochytali jsme nějaké ryby a Kuba s Lukášem nakonec vyvázli z našeho testu bez zranění. Co více jsme si mohli přát? David se nechal kapry povozit na malém člunu po jezeře a těsně před odjezdem se mu povedl i jeden moc hezký šupináč. A po západu slunce se dočkal i Kuba. Slunko zašlo, prichádza tma, ozvala se udica z volnej vody. Malá popka na Ronirik. A tento divočák, brutálny súboj z brehu, neskutočná ryba. Začína pršať, musíme si zbaliť veci do bivakov, lebo v noci príde silný dážď, ryby to cítia a verím, že to není posledné dielo. Čus!
zdravím všechny příznivce pořadu Carp Time. Dnes se nacházíme na krásném jezeře, teploty jsou dost vysoký. Pozval mě tady můj kamarád Petr Novotný na jeho oblíbenou vodu, kde chytá už od dětství, a představí vám, na jaký způsob rybolovu tady budeme chytat. No tak, jelikož teploty jsou hodně vysoký, zjistil jsem, že ryba je těsně pod hladinou, tak nezbývá nic jiného, než vyzkoušet metodu zigrig, neboli chytání ve sloupci. Ryby jsou tady nádherný, na tuhle metodu reagují, takže vyzkoušíme chytnout jedno z tamních obrů a nějak vám to ukázat, jak se to tady dělá. Tak už se moc těším, tak pojďme na to a snad se povede nějaká krásná ryba. Držte nám palce. OK. Tak první fáze je navázání si na kmenový vlasec klasický závěsky. V tomhle případě používám drobnou, menší závěsku, než jsou všechny ostatní od firmy Gardner. Mám tady kus silikonové hadičky. Na konci jsem zavěsil olovo 90 gramů, můžete použít i stovku. Parádní tady u té závěsky je, že jakmile ryba zabere, tak olovo mi odpadá ve většině případů. Na konci ukončeno obratlíkem quick change, neboli výměnným obratlíkem, abych mohl reagovat na hloubku, ve které se ryba nachází, tudíž stejnou metráž toho návazce. My si vyzkoušíme, jestli ryba bude těsně pod hladinou, 2 nebo 3 metry pod hladinou, nebo jestli nám bude sbírat těsně nad dnem, to všechno se ukáže teď v průběhu lovu. Teď si připravíme samostatný návazec, který napneme a můžeme jít nahodit. Poslední fáze, na konci návazce máme očko, máme tam rovnátko proti zamotání, takže očko nasadím do výměnného obratlíku, zacvaknu a rovnátko pěkně nasunu přes celý obratlík. Tím mám sestavu propojenou s návazcem a můžeme to nahodit. Teď k samotné přípravě krmení. Tady jsem si do kyblíčku dal minimální množství vody z rybníka. Dal jsem si tam to proto, že chci tam přilít tekutou složku Aminokomplex CSL od Bytechu, kde si naleju zhruba tak 1/4 litříku dovnitř. Tím se mi voda z rybníka spojí s tímhle s tím komplexem. Mírně to promíchám. Teď dovnitř přisypu krmení. Dneska velkou oblibou používám Krill Tuna od Bytechu. Je to krmení, který má v sobě hodně zajímavé složky. Děláme ve vodě dobrý mrak. Takže to tam přisypu. Udělám si takovou kašičku, kterou nechám prosáknout s tou míchanou vodou s tím komplexem. Přidám trošičku mixu mikloperet. Tady používám patentku neboli bloodworm, kterou malinko přisypu. Jenom tak, aby se mi krmení díky té peletě propadalo rychleji sloupcem, to krmení jemný mi bude zůstávat v těch vrchních partích a pomalu se mi bude propadávat těma vrstvama ke kratšímu návazci. Já jsem zvolil na 8 metrech návazec 7 metrů, protože podle dronu jsem zjistil, že ryby jsou cca metr pod hladinou. Další návazec je o 1,5 metru kratší, 5,5 metru. A tam mi už vlastně budou propadávat rychleji sloupcem ty pelety, takže ta ryba by mohla reagovat v obou tady těch hloubkách. Teď si udělám tu kašičku.
tak se nám vyplatila ta celodenní píle. Pravidelný krmení, výměna různých barev zigů a přineslo nám to tohle tu krásnou 16,5-kilovou jikernačku. To je to, co člověk na zigách má rád. Podpořit tu rybu, pravidelně krmit, být přesnej, měnit barvy zigů a takovýhle ryby z toho pak padají. Takže dnešní den dopadnul na jedničku, já si myslím, že jsme oba s Lukášem spokojení. Povedlo se nám to, co jsme vám chtěli ukázat, to znamená tu pravidelnost krmení, kterou jsme opravdu jeli, byl to masakr, těch kaprů se nachytalo hodně. Byla to menší váhová kategorie, odhakovali jsme ty ryby ve vodě. Ještě ta pravidelnost krmení, furt se nám nabalovala ryba za rybou a pak přišel jeden z těch pokladů, kvůli kterým jsem rád jezdím a tím vlastně jsme to dotáhli do zdárného konce. Určitě, mě se mi moc líbilo, užil jsem si to, je fakt, že moc jsem nechytal, spíš jsem se koupal a užíval si tu krajinu a tu přírodu tady, takže ještě jednou díky moc za pozvání a zakončilo se to krásným úlovkem. Co víc si přát, někdy příště se zase uvidíme. Tak se mějte hezky a někdy příště ahoj. Čau.